Do Ameriky nemusíte letět až za oceán. Velkou Ameriku můžete mít kousek za domem. Nejela jsem vůbec daleko a ráda bych vám tady ukázala dům, který je právě na prodej. Energy International Realty. Férový nákup i prodej nemovitostí v Česku, Španělsku i Řecku. Teď se to určitě povede a nebude tam žádná vtipná scéna. Do Ameriky Velkou Ameriku můžete mít kousek za domem. Proč je to tak těžký, když je to tak jednoduchý? Mít kousek za domem. Oh yeah! Ráda bych vám ukázala dům, který je právě